projekt implementácie systému ucelenej rehabilitácie psychiatrické léčebny Honzička. Možná si říkáte, proč teďka tady pletu nějaký projekt, když jste tady kvůli přednášce, ale vlastně díky tady tomu projektu jsme se tu dnes mohli sejít a uspořádat tady tu zajímavou akci. Řekl bych vám pár slov k tomuto projektu, protože to je mou povinností jako manažera publicity. Projekt byl zahájen 15.1.2015, vlastně prvotní kroky, které byly učiněny, tak bylo přestěhování psychiatrické léčebny u Honzíčka sem do nových prostor, které byly zrekonstruovány a vybaveny vlastně v rámci projektu, který vidíte tady na rolátu za mnou. A tento projekt je sponzorován nebo spolufinancován z norských fondů. Dalším krokem projektu bylo učiněno v červnu tohoto roku a tímto krokem bylo započata vlastně implementace toho uceleného systému rehabilitace pro tady naše pacienty. Tento systém je inovativní, je to pro každého trošku něco jiného, takže samozřejmě veškerý personál, který se na tomto projektu podílí, tak je proškolován v rámci tohoto systému rehabilitace a dále dovzdělává, tak to řeknu, pro potřeby tohoto projektu. Jak už jsem říkal, tak součástí projektu bylo vybavení, ze kterého je samozřejmě vybavena i tato kavárna, takže díky tomu nám to tady dává příležitost uspořádávat si tyto akce, které mají za smysl vlastně destigmatizaci celého toho prostředí té psychiatrie a navázání nějakého kontaktu nebo probourání v podstatě zdí mezi psychiatrickou léčebnou a okolním prostředí. Plánovaný konec tohoto projektu je na příští rok, na měsíc duben. To však pro nás neznamená, že všechno zahodíme, že budeme uspořádávat tady ty akce, nebo že úplně pustíme od našeho systému ucelené rehabilitace, ale je to pro nás v podstatě takový milník, kde už budeme mít všechno prověřeno a už se pojede s novými zkušenostmi v tomto celém systému. To jsou slova k projektu, nyní bych tedy rád přivítal našeho vzácného hosta, paní doktorku Scarlett Vasilkovou-Rešlovou.